žádat o zařazení bodu týkající se projednání připomínek, které schválila Rada městské části k územní studii upravující výstavbu na stanici metra Háje. Ten bod by se přesně jmenoval návrh územní studie čtvrťového centra v okolí stanice metra Háje, veřejné projednání připomínky městské části Praha 11. Podala by to informace bez projednání. Navrhuji to zařadit jako číslo programu 22 za bod 18. Jenom krátké odůvodnění. Městská část se stala účastníkem projednání územní studie Háje, jejímž pořizovatelem je odbor územního rozvoje hlavního města Prahy, která řeší vlastně rozvojovou oblast, nebo ne zcela vyřešenou oblast okolí stanice metra Háje. Tato studie byla veřejně prezentována, byly k ní shromážděny připomínky, bylo to projednáno ve výboru územního rozvoje i ve strategické komisi a tyto připomínky OUR zpracovala a Rada městské části projednala. Bod předkládám bez projednání z toho důvodu, že prezentace těchto připomínek a odůvodnění, jak k ním došlo, do které podal a tak dál, bude předmětem veřejného jednání, které bude 24. dubna. Děkuji. Děkuji za příspěvek. Teď předávám slovo Jakubovi Hlepšovi, řízení, omlouvám se, řízení předávám.